dalšího videa a dnešní video bude Ask FlapG číslo 3. Ask je prostě video, ve kterém vy mi pokládáte otázky a dáváte mi úkoly a já na otázky odpovídám a úkoly plním a dělám ze sebe totálního idiota. Nějaké úkoly byly u minulého Asku, takže zase pod tady to video mi pište otázky a úkoly na další díl. A jinak jsem se vás ptala na Facebooku, kdo mě neserujete na Facebooku, jděte mě serovat na Facebook, protože tam mám 2000 jakože fanoušků na Facebooku, což je dost, ale zase docela málo vzhledem k tomu, že tady je vás 15 000. I když chápu, že každý, kdo klikne na odběr, nemusí být zákonitě takový fanoušek, aby kliknul na Facebook. Ale mě to prostě hrozně baví s vámi komunikovat na Facebook. Jednak tam třeba sdílím fotky, které dám i na Instagram, jako I woke up like this z dnešního rána. Škoda, trošku mohla jsem to natočit jako video i s tím tanečkem, ale snad vám stačila fotka. No nebo tam občas vám sdílím takovou nějakou srandičku, jako stereotypy na diskotékách. Kdo mě nesledujete na Facebooku mě najdete normálně jako FlapG překvapivě, takže mě jděte sledovat na Facebook a užijem si tam spolu děsně srandy. A já už tady mám počítač s otázkama a úkolama, takže jdeme hned na to. Jaký z dárků k Vánocům ti udělal největší radost? Tak to bude určitě buď ten parfém, co jsem dostala od kolegu, který už jsem vám ukazovala, nebo jsem dostala od taťky tu Sally Hansen, takovou tu sadu na domácí gelový nehty, nebo takovou tu sadu těch gelaků s tou lampičkou, a tak to se prodává v DMku. A pak jsem dostala od mamky brýle a rukavice na snowboard, tak to mi taky udělalo radost. Ale samozřejmě radost mi udělají všechny dárky. Hodně se ptáte na Shopaholic Nicole, což je jasný, protože to máte slavnější kolegyně. Plánuji zase udělat nějaký meetup s Shopaholic Nicole. Nemáme to jakože naplánovaný, vím, že jsme se o tom bavili, že bychom udělali meetup. Já chci určitě udělat meetup, nevím, jestli sama, nebo s Nicole, nebo jak to bude. Určitě nějaký meetup chci, ale s Nicole by to bylo fajn. A další otázka, to je v podstatě to samý, akorát jestli pozvu někdy Shopaholic Nicole a uděláme spolu meet and greet v Táboře. No, nevím, můžu někdy pozvat Nicole jako na návštěvu třeba sem do prdele světa, jestli bude ochotná sem přijet, a když to bude, tak ten meet and greet můžeme udělat. Děkuju za fajný nápad, uvidíme, ale určitě nic zatím takového jako nemáme naplánovaného, ale děkujem za nápad. Udělej do dalšího dílu Ask FlapG návod, jak si namazat chleba, takže tady je tutoriál. Jenom věčná škoda, že jste nechtěli tutoriál na krájení chleba, jak vidíte, to mi jde úžasně. Budeme potřebovat krajíc chleba, nůž a něco, co budeme na chleba mazat. Já jsem si vybrala cizrnovou pomazánku, takzvaný humus. Nabereme nejdřív jenom trošku, vždycky je lepší přidávat, než ubírat. A rozetřeme hezky do krajů, až ke kočičce. Aby to nebylo takový obyčejný, přidáme 2 plátky rajčátka. Tada! Jsi poradila začínajícím youtuberkám? Určitě bych jim poradila, aby to jako neodbývali, aby se snažili o co největší kvalitu. Takový to, jako já chápu, že každý nemá zrcadlovku nebo tak, ale prostě snažit se takový to, jako samozřejmě můžu vám poradit, jaký ty pindy, buďte sami sebou, bla bla bla. Ale fakt snažte se, prostě je to hrozně důležitý, jako jak to video vypadá, prostě když je nějaký video někde prostě při lampičce, někde natáčený v nějakým ošklivým koutě, tak prostě můžete být snad sebezábavnější, ale jako moc lidí to úplně neupoutá. Jako je to fakt důležitý si na té kvalitě, já třeba moje videa samozřejmě nebyly nějaký jakoby super kvalitní, ale od začátku jsem se fakt jakoby snažila nějak jako na to soustředit, jako třeba co je za mnou na tom videu a tak, aby to nějak vypadalo. Že nikdy mi přijde, že jakoby je to těm lidem jedno, že si jakoby myslej, že každý jakoby čeká na jejich názor na tuhle nějakou rtěnku, ale ono to tak není, ono názor na nějakou tady tu rtěnku napsalo milion lidí, ale jde o to, aby to video třeba nějak jako vypadalo, bylo nějaký pěkný, bylo nějak třeba zajímavý, sestříhaný, zkuste si stáhnout nějaký program na stříhání.
Takže já jsem bych řekla tak, jako vemte si příklad třeba z Shopaholic Nicole, podívejte se na její úplně první video, jak měla nějaký ten lookbook, jaká to byla neskutečná kvalita, bylo to její první video, prostě, jo, jako a on najednou prostě ona vystřelila a dneska má tolik odběratelů, kolik má, protože od začátku prostě jela jakoby neskutečnou kvalitu, jako. A je klidně možný, že je spoustu youtubery, který mají víc kosmetiky, víc tomu rozumí, jsou chytřejší, ale hold, prostě není tam takový to něco, co jim chybí. Co nejvíc utrácíš peníze? Tak jídlo a jinak jakoby kromě takových těch jako základních životních potřeb, když to takhle řeknu, takový ty peníze, co mám jakoby na utratu, tak asi za kosmetiku a za oblečení. Kolika letech chceš mít děti? Vůbec netuším. Až to přijde, tak to přijde. Teď to rozhodně nebude. Povšimnul jsem si tvého smyslu pro humor, tak mám pro tebe úkol do Asku. Zarepuj závorka třeba něco od Iggy. Zarepuju vám Fancy od Iggy. Vzala jsem si na to čepici od New Era, kterou mám ještě ze svých jako 14 let, ze svého takového jakoby hip-hopového období, jo? Tak aby to jako bylo takový rapový, takže pouštím. Mám tady takový jako malý karakoe, jak by si řekl. Like this, cup of ace, cup of glass, take it under like a straight, never chase that. Bugs him, where the bass at, champagne spilling. I'm so fancy, you already know, from in my backslide. From LA to Tokyo, I'm so fancy. Can you take this call? Remember my name. Bow to bow. A refrén, který vlastně vůbec není rap, tak jsem zvládla asi jediný. Pozdravíš ma prosím vo videu. Ahoj, zdravím Sandru Peterkovou. Poznáš tedy Blitzen, ak ano, a kým máš na ňu názor? Znám Terry Blitzen, nejsme nějaký super kámošky, ale viděli jsme se osobně, myslím si, že dvakrát, že jsme se viděli na For Fans a viděli jsme se na té akci Adidas Neo a na mě působí jako fajn, sympatická holčina, Mila mě překvapila tím, že je hodně, jako na to, že jí 14 má hodně takový jako dospělý názor, že jsme si fakt docela dobře popovídali. Podle mě je prostě milá, hodná, sympatická, určitě skromná, jako takový ty názory, že je zazobaná a že je rozmazaná. Podle mě ty lidi, co tvrdí, nemají pravdu. A kosa máš? Dobrý. Kolik ti je? 24. Kafe nebo čaj? Jak kdy? Ráno k snídani čaj? Pak už kafe. Máš ráda Škrečkov? Je to trapas, že si musím na slovenštinu otevřít Google Translator. Ale nic jiného mi nezbyde. Škrečkov, jako myslím si, že to jsou křečci, ale radši si to přeložím, abych tady neodpovídala na něco jiného, než se mě ten člověk ptá. A je to tak, křečky. Si mám ráda křečky. No, nic proti křečkům nemám. Nějak jako... Mám na ně takovej jako neutrální názor. Asi bych si křečka jako nechtěla koupit domů, to by mě napadly jiný zvířata, který bych si třeba koupila, ale nějak jako nevadí mi. Jsou roztomlý, jsou takový hezčí myšky. Kdy je tvůj nejoblíbenější outfit? Tak, momentálně v zimě můj nejoblíbenější outfit určitě něco pohodlno a já jsem taková v tomhletom jako klasická, já bych řekla džíny, nějaký hezký, zábavný, zajímavý triko, přesto buď nějakou mikču nebo svetřík, já úplně nejsem nějaká, že bych nějaký jako sukně a podpatky a k tomu nějaký boty, třeba takový ty jednoduchý černý, co mám z CCC a přesto nějaký buď třeba jednoduchý kabát se zajímavou šálou nebo třeba parku, jednoduchou černou kabelku, já se spíš oblíkám, jako líbí se mi zajímavý kousky, ale oblíkám se, mně se líbí, když mám třeba zajímavý svetřík, zajímavý triko, ne, že bych úplně chodila v nějakých jednobarevných těch, ale jako sázím na pohodlí. A radši bruslíš nebo lyžuješ? Já nejradši jezdím na snowboardu. Brusle mám, ale vytáhnu je fakt jako občas, třeba jednou za dva roky, když tak jako je příležitost, tak si jdu zabruslit, ale že bych jako chodila aktivně nějak bruslit, to ne.
A s lyžováním já jsem lyžovala vlastně malá, když jsem byla malá, úplně od 3 let. A pak jsem začala v 9 jezdit na snowboardu a to mě zachytlo tak, že jsem jako jezdila na snowboardu hodně a když jsem z lyží vyrostla, tak už naši usoudili, že nemá cenu mi kupovat další lyže, když hlavně jezdím na tom snowboardu a na lyžích si jezdím občas jim tak, aby se neřeklo, ale hrozně by mě lákalo se zase někdy k lyžováním vrátit. Co děláš, když jsi smutná? Většinou uklízím hodně, nebo se pustím nějaký film, nebo co je mé docela oblíbený, pouštím si takový ty faily na internetu, jako na YouTube, jako když si zadáte na YouTube fail compilation, nebo drunk people fail compilation, nebo girls people, girls fail compilation, prostě podobně, nějaký prostě tady ty fail compilation, tak to mě baví, to je taková ta škodolibá sranda. Dělaj si pusu se zavřenýma očima. Zase. Nevím, proč mám toho zavřený oči, když tady nemám zrcadlo. Půjde se takový debil. Cítila, že si jakoby držím v linii těch rtů, že jich jako neměla jí přetáhnu to. Tak se na to podívám. No, trošku taková jako ta Kylie Jenner style. Tady jsem to trošku přetáhla, ale jsem si tak jako opticky ty zvětšila. No a na to, že je to poslepu, uznejte, není to nejhorší. Dělá ti problém nosit výrazné líčení na den? Nedělá mi to problém, že by mi to jako vadilo, ale nenosím ho, protože jsem na to líná. Jako výrazné líčení, nevím, co si představujete pod výrazným líčením, já si pod výrazným líčením představuju nějaký takový dramatický oči, anebo hodně výraznou rtěnku, ale já na den nemám problém to nosit, ale já jsem na to líná, jednak jsem líná se s tím na ráno dělat a hlavně jsem líná třeba jakoby ve škole nebo v práci, to nějak jakoby řešit a upravovat a dodělávat a nějak jakoby řešit, co se mi kde pohlo, třeba ta rtěnka, takže přes den většinou to u mě je o nějakým jakoby make-upu a takhle udělat ten základ, ale jinak jenom třeba řasenka a balzám na rty. Pozdravíš má po videu, ano, Barbora Andreková, zdravím Barboru. Bude někdy meet and greet na Slovensku? Takhle. Pro mě Slovensko, já na Slovensku nějak jako moc lidí neznám, občas tam jezdím pracovně, ale nemám tam nějaký třeba jako kamarády nebo tak. Jako kdyby tam třeba byla nějaká jakoby akce třeba od YouTube, nebo jsem se tam nějak jakoby dostala třeba přes ten YouTube, bylo by to hrozně fajn, ale já tam jako nikoho neznám a že bych tam třeba za někým, jako že bych jela na otočku jenom na Slovensko tam a zpátky, to ne. Jako asi kdyby byla nějaká příležitost, že bych se tam nějak jako vyskytovala a měla tam nějaký třeba odpoledne čas, tak určitě dobrý nápad, zvážím to, ale zatím to tak není. Moje mamka kdysi na Slovensku pracovala, takže jsem tam za ní docela často jezdila do Bratislavy a Bratislava jako se mi líbí, ale teď je mamka tady zpátky v Čechách, takže už tam ani nemám koho přespat. Tady to je hodně dobrá otázka, ale popravdě se na ní bude těžko odpovídat. Kdybys měla vytvořit rtěnku a lak na nechty, jak by se jí jmenovaly a jak by vypadaly? No, to by mě strašně moc lákalo, udělat nějakou jako vlastní kolekci rtěnek a láků na nechty. A udělala bych tomu nějaký hrozně roztomilý, úplně takový ty, jak se jmenuje taková ta značka, jak dělá ty rtěnky, jak je tam taková ta kočička na tom, přímo na ty rtěnce, nebo úplně bych jim udělala takový nějaký hrozně jako roztomilej, hezký design, úplně v nějakých takových. Udělala bych tomu takový, ne nějaký luxusní zlatý kovový obaly, ale udělala bych takový jako plastový obaly, ale takový nějaký jako roztomilý, hodně barevný. A i třeba rtěnky a laky na nechty bych udělala, jakoby, ne třeba jednu rtěnku, jeden lak na nechty, ale třeba udělat nějakou jakoby kolekci nějakých rtěnek a laků na nechty, to by se mi určitě líbilo, to by bylo strašně super. Ale názvy mě nějak nenapadají. Asi by bylo docela sranda udělat jako takový názvy jako originálně jednoduchý, jakože třeba červená, růžová, koralová a tak, to bylo dobrý.
Tak jo, to je všechno pro tady to video. Jestli se vám video líbilo, dejte dole like, ať vím, že se vám tady ty videa, ask videa líbí. Napište mi do komentářů určitě otázky a úkoly na další ask. Vy se mějte krásně a já se na vás těším u dalšího videa. Ahoj! Vítejte v Čechách! Pravý chleba ze solí. Ne, nechci tam! Jdi pocit do prdele. Jste veganský? Jdi pocit do prdele. Sůl je ze skály a ta má taky duši. U mě moc, prosím tě. Hrozně ty vole, tvojí ty hrozně jako nechceš být ve videu. A pak se mi sem do toho sereš. Ty vole, no vy jste chytrý, tyjo, to bych se z vás popsal. Je to chutné, levné a stojí to pár korun.